přátelé, 7. až 9. června 2024 jsme udělali 31. gošárnu v Chotěboři, ale byla jiná. V nadsázce jsme ji nazvali Goša Light. Nebyli jsme ve velkém sále, ale v předsálí. Bylo nás kolem 50, což umožnilo udělat kruh. Na každého se dostalo, aby hovořil o sobě, o svém poznání, bolesti, i štěstí a radosti. A my jsme to nenatáčeli. Tenhle nový koncept se osvědčil a budeme pokračovat a budeme to střídat s velkými gošárnami. Z té 31. gošárny v červnu 24 jsme udělali pouze několik záznamů, protože to nejsilnější se odehrávalo mezi námi. Začátkem prosince, první víkend 6. až 8. prosince, Goša Light zopakujeme. Ale mezi tím je ještě velká gošárna teď, poslední říjnový víkend, na kterou vás opravdu moc srdečně zveme. A tak jsme si povídali o něco ještě snad více otevřeněji než normálně a mluvil i Igor. A tak jsme se tak nějak divili nad lidským rodem. A říkali jsme si, vždyť ten pánbů se někdy směje a diví, co pak to zrodil. A co to zrodil? No nás, lidi, kromě toho celého velkého širého vesmíru a všech těch úžasných ras a civilizací v něm. No ale když už tady jsme, tak prostě nezahálejme, když už jsme dostali šanci jako lidi, lidské bytosti. Souhlasíte? Tak se pojďte podívat na několik záběrů a povídání, které jsme přece jenom z té jarní gošárny pro vás zaznamenali. Ale to hlavní, osobní a intimní se odehrávalo mezi námi. Děkuju vám a těším se na další setkávání. Igor. Takže přátelé, mám teď říkat ty faktické věci, nebo mám rovnou otevřít kruh sdílení? Je to jedno, víte. Je to jedna atáž energie. Nejsem moc nízko vibračně. Vidíte, že... Vidíte, já jsem teda pod takový velký holky posadil dopředu, ale... Jak si dal polštář. No. Tahle gošárna původně neměla být. Já jsem se zaříkával na podzim, na té poslední velké gošárně. Vy to asi znáte z videí, i ti, kteří jste byli poprvé, že to normálně děláme ve velkém sále tady, tam na pódiu. Tak já jsem se zařekl, že budu psát knížku a že si energeticky odpočinu a že bude velká gošárna na podzim, až máme termín. Je to opět 4 dny, včetně tedy pondělka 28. října. Poděkoval jsem ti. Tím vysknutím, že jo? Jo. Děkuju. Ještě tady totiž pořád visí ty tóny, víš? To je zajímavé. Jak to děláš? A potom byla Danuška. No jo, Marco, už je to tady. Potom byla Danuška, která je z Chotěboře. Je to jinak teda stále ještě ředitelka tady. Ne, zvláštní školy, jak si říkáte? Svobodná. Jo, svobodná škola. Mlín Ignáta Hermana a začal jí bolet zoubek, tak jela k další úžasné bytosti Marcele, která je pro změnu paní zubařka u
U Hradce. A když byla na křesle daná, nemohla mluvit, tak jí pořád říkala Marcelka, že já to můžu to říct svou verzi. Akorát, že to bylo ještě při prohlídce. Jo, takhle. Tak ještě nebyla na křesle. Byla jsem na křesle, ale nebolel mě zub, ale ona tě začala bolet až po té prohlídce. Tak to přeskočil. No já to zjednoduším. Prostě tam jako vznikla myšlenka, že to je škoda, že lidi by se rádi viděli a třeba si jen tak popovídali. A já jsem v té době už byl přesně jako na váškách. A tak jsem říkal, tak to prostě uděláme. Je to Ivanka? Ne. A jsem říkal ještě na podzim, Ivanko, kdyby prostě se měl nutkání na jaře nedodržet slovo a udělat gošárnu, zakažte mi to, neposlechněte mě, nedovolte mi to. Pak jsem říkal, Ivanko, on takový nápad, já se vám myslím, že to nejde jinak udělat. A udělali jsme to menší. Udělali bychom takovou gošárnu light. Upřímně řečeno, já ta setkání miluju. Ale ne vždy na rovinu. Mě úplně baví ta komplikovanost těch programů, schánět ty hosty, aby to bylo atraktivní a tak dále. A tak jsem si řekl, že i vám je sobě dopřeju ten opačný extrém. Takže prostě jste to takhle udělali, nepropagovalo se to tolik, co jindy, a jak už jsem řekl na začátku, myslím si, že je to přesně to, jak to mělo být, a jestli se to takhle osvědčí, tak možná, že můžeme tohle otevřít jako novou verzi Goša Light. A další varianta třeba bude, že to i můžeme dělat u mě na statku. Vy jste se dívali na program, takže zítra budeme pokračovat dopoledne. Snídaně bude od 8.30, nikoli od 8. Řekli nám teď v kuchyni, poprosili, tak určitě ano. Pak budeme pokračovat tady dopoledne a pak jdeme na krásnou velkou procházku. To si ještě řekneme zítra, přejedeme automa k Tesku, vysvětlím. Pak nás čeká studánka a pak nás čeká přehrada. A zítra má být vysloveně teplý letní den, takže máte plavky? Já taky. A i kdyby ne, tak to taky bude. Poznám tu dobu. Jo, bude, sobota. Sobota a teplo. No, a v neděli mě napadlo vlastně využít toho, že mnozí znáte ten statek můj z videí. Jednou točím horní zahradu, pak točím v sále, třeba tam křepčím na rock'n'roll, když mi mažou kanál. To jste taky někdo viděl to video tehdy, tu mou reakci. No a pak je tam spodní zahrada, kterou jsem teďko přidělal. Já vám to všechno řeknu, až tam budeme. Ale já jsem tam pořád chodil a cítil jsem, že se tam něco dole energeticky děje, a najednou jsem tam uviděl kapličku. Udělal jsem o tom video a cítím to, uvidíte zítra, je tam opravdu zvláštní místo dole. A buď mi teda přišlo, jako, že by to bylo zasvěceno samozřejmě panence Marie, ne panence, nikdo mi neříká, ať říkám pana Marie, ale panenka Marie se lidově taky může říkat. A nebo Zdislavě. Jo, takže uvidíme. A moc si jako cením toho, že ten program prostě budeme dělat podle sebe. A pak je tam takové specifikum ještě v tu neděli. To mi taky přišlo, že to mám takhle udělat a nabídnout. My vlastně po snídani v neděli hned pojedeme na statek. Já jsem tady vyvěsil mapky Půkšice 16. Je to i v programu, i na mapce. Vysvětlím pak. Před odjezdem. A mě prostě přišlo, že až se vrátíme na oběd cirka ve 13 hodin, takže kdo bude potřebovat, ať už prostě, když je třeba zdaleka, bude chtět odjet, ale pro zájemce po obědě bych tady ještě, i kdyby ne jedno, kolik nás bude, ale pokud by někdo chtěl, tak můžeme ještě otevřít nějaký třetí kruh sdílení a můžou být i nějaké individuální prostě pohovory, rozhovory. Musím říci, a několik lidí to tady zažilo, že potvrdila mi to dneska Markéta Vostrá mým podivným horoskopem pro tyto dny, který nese i velkou sílu a krásu, ale i velké čištění a velkou bolest, že prostě, mi se to takhle neříká úplně snadno, ale prostě teď se daří se mi určité vhledy a vidím teď jakoby do některých jemných přediv, a to velice rychle, když je člověk otevřený, když je tam vzájemná důvěra,
tak se to okamžitě propojuje na úrovni bratrství a sesterství. Ale několikrát se to tady teď dělo v tomto týdnu. Dneska jsem mluvil s Markétou. Včera, dneska. A to asi stačí pro tuhle chvíli. Tak jenom chci říct, že prostě pak ještě tady budu a budu prostě tady v neděli tak dlouho, dokud bude zapotřebí. Tož tak. Takže ta možnost tady je. No. Pak bych chtěl ještě říci, že někdo se mě ptal, jestli je zakázaný alkohol. Alkohol není zakázaný, my tady nic nezakazujeme, ale není úplně dobrý se tu nalejt. Takže já tomu říkám, není zakázaný, ale příliš se nedoporučuje. Já sám jsem minimálně na dvou rock'n'rollových tancovačkách trošku zazlobil. Já obvykle začnu imitovat Karla Gotta pak, jste to některý zažili, ale asi by bylo dobré si přece jenom připomenout, že přes veškerou uvolněnost a přátelství, a to možná teď bude zvláštní, co řeknu, je to určitá práce, která nás tady čeká. A je to vlastně určitá duchovní práce. A pokud někdo nemá rád slovo práce, nahradím ho slovem příležitost. Je to určitá příležitost. A já mám velice specifický vztah k alkoholu, protože ho někdy docela rád užívám, ale vůbec ho nehájím a vím, že to je velké nebezpečí. Takže každý podle sebe, ale kalba může být až v týdnu. Je to tady prostě především, no je to jednoduchý, ona se ta jemná duchovní vlákna prostě pak trhají, pak to nevnímáme. Tož tak. Teď bych chtěl představit tři milé mladé lidi. A chtěl bych tady jakoby přivítat Adélu. Pomozte mi. Valerii. Adama. Mě jsou to studenti FAMU, který točej, tak jako kdysi točil Igor. A budeš tak hodná pověs, Adélko, co točíš? Tak ahoj. Já studuju střih na FAMU, jsem teď ve třeťáku a dělám bakalářský film právě tady o Igorovi. Takže už se asi tak půl roku scházíme a různě si povídáme a natáčíme to. Takže myslím si, že se máte na co těšit a pravděpodobně to pak uvidíte i na kanále. Že jo? Na CNN. Samozřejmě. Děkuju. Mně je to radostí, je mi to ctí, oni už nějaký takovýhle filmečky vznikly, vždycky nějaký odvážný student k překvapení svých profesorů jmenuje Igora Chauna, jako takovou zvláštní postavu na pomezí. Oni tak, ale to necháme být. No, děkuju, díky. A vy jste dneska a ještě chvilku s náma jste zítra. Jo, ještě zítra. Super. Předtím, než odejdete na procházku. Tak jo, takže super. No. Chce se někdo na něco zeptat, něco říct, poznamenat, fakticky, technicky, prosím. Těma autama si pomůžeme, bude lepší, budou jakoby dva přejezdy, bude zítra přejezd po obědě k Tesku. Já jsem si tu trasu prošel, bylo by to 30 minut tam, 30 minut zpátky, to znamená, že hodinu z toho času, kdybychom nejeli autem, bychom trávili jenom průchodem tady Chotěpořskými ulicemi, je to zbytečný. Necháme to u Teska a tam už pak hned vede nádherná cesta polní ke křížku, první zastavení u křížku, druhé u studánky a třetí u přehrady. A pak autama zpátky, pak to si vypomůžeme, to si všechno budeme říkat. Je něco, někdo, něco? Já se zeptám, kolik kilometrů to bude, ty studánky, asi tak. No. Dá se to ujít. Nevím. Kolik to může být kilometrů? Ale je to tak příjemný, že člověk vůbec nemyslí na ty kilometry. To pak druhý ráno. Takhle. A nebo on se může kdykoliv, už nemusí pak třeba s náma jít na tu přehradu, může jít cestou zpátky, pak může jít ke křížku. Tak přátelé, tak já to, a děkuju za otázku, no tak já to tak nějak začnu za sebe. Opravdu jsem si slíbil, že to nespadne do nějaké přednášky nebo povídání. Tak já se vám teda představím a pak budem pokračovat dál. Já si na to zase sednu.
Takže dobrý večer, já jsem Igor. Studoval jsem FAMU a v dětství jsem cítil, že v té realitě jsou nějaké mezery a hodně jsem byl smutný a trápil jsem se a vedlo mě to přes filmy, přes buddhismus, přes amazonskou ayahuasku až na založení spolek Gušan. Trápení mám, protože samozřejmě prostě tak jako i u mnoho dalších vztahy, poznamenání z rodiny, extrémně silná matka, talenty, ale i pocit prázdnoty, pocit neustále, že jsem neudělal dosti, střídání megalomanických snah, udělat 12 videí za noc a několika denní zahálky, či tak. Říkal jsem strasti a radosti. Ta strast je, já prostě opravdu odmala cítím jakoby bolest bytí, BB. Já někdy říkám legraci, že závidím lidé, nezávidím, ale uvědomuji si, že jsou lidé, kteří berou den po dni život jako jasnou a samozřejmou věc. Já patřím k lidem, a fakt vám to přiznám, který svým způsobem musí každý den, jako kdybyste si musel každý den někam znovu jako na instituci pro voucher, nebo pro permission, nebo pro oprávnění. Já každý den prostě si musím opakovat, seš tady, jsem tady, šahat pro radost, chyb. Ale není to špatný. Já jsem si z toho zase udělal jako takový zvláštní jako motor, ale je to strast. Radost je, že se podařilo spousta práce, že občas lidi i na ulici poděkují, lidi hezky píšou, že se daří ta práce, ale, a tím to teď uzavřu, čím dál tím víc vidím, že ať se udělá jakákoliv práce, tak vlastně to není adekvátní velikosti Boha, božského rozměru. Takže v současnosti už cítím, že už vlastně dělám méně videí, už jsem tím trošku jako i unavený, protože jsem to opravdu přeháněl. Naposledy ještě teď listopad, prosinec. A skutečně jsem teď víc na té zahradě, a vás s radostí vezmu. A ještě ano, to jsem měl připravený, že řeknu. Já jsem, přátelé, hodně dlouho zůstával pacholek, ale s duchovníma jako ambicema. A já jsem strašně hodně let byl takový jako Jekyll a Hyde. Ne úplně, že bych někomu ubližoval, ale prostě tady byl ten steklej, sobecký, panovačný, toužící po úspěchu a tady byl ten duchovní, který to vnímal, cítil a vždycky jsem věděl, že tam je takový nějaký malej spratek. A upřímně řečeno jsem si myslel, že rozdíl mezi tou velice těžkou podstatou Igora, pramenící pravděpodobně i z mnoha minulých životů, kde byly různé typy inkarnací, těžkej, rytíři, krev, panovnický, vyvraždit národ, vyvraždit rodinu. Jo, to se muselo, tak to prostě takové jsou dějiny, nemuselo, ale takové jsou dějiny lidstva. Bolavý věci. A vždycky jsem cítil víc té bolesti z toho Igora a jenom mi tam padaly krůpěje božství do té bolesti. A teď poprvé, když se mi zlomila ta 60, tak jsem našel prostě odvahu to začít scelovat. Já si vůbec nejsem jistý, že to dám. Já mám specifický talent řeči. Talent danej, asi i kultivovaný v minulých životech. Talent pojmenovávat jisté jemné věci, je jako cítit, vnímat. Ale ta moje podstata, ta moje tkáň není pročištěná. Proto jsem nikdy nepřipustil ani v náznaku, aby mě někdo považoval, ani říci se mi to nechce, aby mě někdo považoval za nějakého učitele. Ne, já jsem tlumočník, zpravodaj, bratr, který se dělí o svoje zážitky. Ale asi tohle bych teď řekl, co teďko žiju, ale já ještě doufám, že by z toho plyne, já mám mladost. Já si moc jako vážím toho, jak jsem nehotovej, chápete to? To je úžasný. Já věřím, já říkám, stvořiteli, já konečně na to maličko začínám přicházet.
ještě mě tu prosím tě nech. Pardon, mluvím ti do díla. Kdyby teď jsi mě odvolal, tak je v pořádku. Už jsem na to začal přicházet. Takže tolik prosím vás teďko, Igor. Chtěl jsem být stručný, ale chtěl jsem být upřímný a otevřený. Je to neuvěřitelný boj. Každý pseudo-ezo tady řekne, ne, to není boj, nebojuj, buď v pohodě. Ne, v pohodě, já nevím, jak se všichni ty ezo řeči říkají. Je to šílený boj. Ale není ztracený. Vnímat božský, věřit božskýmu, uvědomit si, že ten voucher na život se dostal v okamžiku, kdy stvořitel prostě dovolil duši vejít do toho těla. A to je to, že jsem se probudil, to, že každý den, ten nádech, výdech, no tak to je ten, já furt mě nenapadá to adekvátní český slovo, voucher, potvrzení, jak se, co to je? Poukaz. Stravenka. Jak, co bylo za protektorátu, jak, to, jak se to falšovalo? Přídělový lístek. Jo, takže opravdu, ale našel jsem odvahu říkat fakt jako pravdu, protože zaprvé, jako já tím, že si nehraju na gurua, že fakt nemám na prvním místě finance, i když samozřejmě taky žiju v tomhletom světě, tak vlastně mi to dává obrovskou svobodu. A ta svoboda je fantastická, že já si nemusím na nic hrát. To je první aspekt. A pak jsem si všiml, že když se odvážím, osmělím k nějakému odvážnějšímu videu, jako třeba za všechno na světě, za všechno v životě si můžu sám, závorka, ty taky, vykřičník, konec závorky, aneb dečuráky zase Igora. To je asi jedno z nejodvážnějších videí. Pustil jsem ho asi třem lidem dopředu, jestli s tímhle mám jít ven. Oni říkali, běž. A ono pak zase, když už se to zveřejní, tak ono už to zase tak šokujícně nevypadá, ale představ, kdo to viděl, jo, tak prostě když to natočí, tak říká, no jsi šílenec, to už si prostě zase překročil nějakou hranici. A co se stane? Lidi říkají, děkuju, rozumím, souhlasím, ne všichni, třeba z vlády nikdo, ale jako, abyste byli aktuální společensky, ale jako, jako fantastický je, že prostě jako říká, wow, jo, mnohdy se díky Goša akcím a aktivitám stalo, že lidi přijde, já nejsem blázen. Minimálně ještě 120 lidí v sále. Nebo aspoň ten v tom žlutém u mikrofonu. Jo. Takže ono, ještě zase, jako nakonec zjistíte, že i v tom trápení takzvaným je vlastně jako úžasný smysl schovaný. Nějaký vnitřní jako kouzlo. A že ten život je vymyšlený tak fantasticky, že i přes to utrpení, někdy přes nemoce, vlastně jdeš jako k poznání. Vlastně to všechno, co jsem říkal předtím, je vlastně jenom jako vlastně předehra k jednomu jedinému slovu. Poznání. Jo? Ve skutečnosti o nic jiného nejde. Poznání. A teď jde jenom o to, kolik toho nabereme. Přes bolest, přes vztahy, přes natáčení filmů na FAMU, přes tučení kamery, přes hraní, přes příjezd, přes váhání o příjezd, přes změnu práce, přes změnu partnera, přes lásku, nelásku, návist i nenávist. A zakončím to tím, že pak zjistíš v jednu chvilku a prostě neuvěřitelnou věc, že fakt seš svým mistrem. Ale to je teda hustý, když zjistíš, že to všechno, co jsi smyslel nebo myslela, že budeš přijímat zvenku. U mě se to týkalo, a vy víte, že my tady o politice nemluvíme, anebo naprosto minimálně. Ale například, teď jenom udělám mini výjimku, jsem pochopil, že jsem roky baštil nějakou hru a teď konečně mi to došlo. A osvobodil jsem se i od prožitku takzvané společenské bolesti. A teď jde jenom o to, vy mi rozumíte, z takzvané společenské negace, z takzvaných faktických nějakých negativních projevů. Ale, vidíte jo, už to máte. A už to jde jako. A pak prostě zjistíte, že vy jste ten ladič, že vy máte ten knoflík, vy máte ten čudlík. Jestli prostě chcete vidět tu lásku, jestli ji fakt chcete vidět a jestli jako se chcete smát lidem, nadávat jim za to, že mají jiný názory
anebo jenom, že jsou jiný, nebo že jsou srandovní. Spousta lidí se davějí srandovní, jenom protože si myslíme, že jsme vejš. A zjistíte, že jste jakoby tohodle toho, že jste pány toho. Jenom to začít ovládat, tu mašinu. A začne se to, neumím to pořád, ale už jsem si to trochu naučil, že můžu. To je úžasný objev. Dneska jsem o tom mluvil s Markétou Ostrou. Ona mi vždycky říká tak nádherné věci do telefonu. Já si lituju, že to nenahrávám. Já věřím absolutně astrologii, ale vůbec jí nerozumím. A přiznám se, že cítím, že v tomto životě se nemám učit. Prostě na to nemám kapacitu. Ale cítím to. Cítím, co dělá postavení planet. Jo? Cítím, jak nás to ovlivňuje. A ona mi říkala, není vůbec divu, co teď prožíváš, protože já mám nějakou černou lunu, neboli černou Lilith v Merkuru, do toho je tam nějaký triangl, je šílený zatížení, ale zároveň říkala obrovská schopnost teď vidět, jakoby vidět do soukolí věcí, událostí, osudů, příběhů a zároveň příprava jako na čištění. Teď se vám fakt jako jenom prostě tady otvírám nějakou aktuální situaci, ale tu Markétu jsem zmínil proto, já to prdnu, prásknu, tohle vyndáme, když tak, i kdyby se tohle no tak já to řeknu. On na ní někdo zazvonil, protože už jí šla klientka. A ona řekla, jde o 10 minut dřív, a ještě to nějak doplnila něčím. A jsem říkal, no, ale čítele. No to je jedno, prostě my jsme k sobě přátelský, otevřený. A najednou nás to dovedlo k tomu, že já jsem říkal, hele, já jsem v tom pralese zpíval jednu naprosto úžasnou věc, ke Ama a Jesus Christo, naufala a seus irmaos. Kdo miluje Ježíše Krista, nehovoří o svých bližních. A pak jako, a říkám to proto, že mě strašně dlouho v tom pralese trvalo, než jsem tohle pochopil, to je divný. A to totiž znamená, že když vlastně jednou uvěříte v Boha, v Krista, anebo jenom, ne jenom, anebo prostě v tu, když ucítíte a navnímáte existenci univerzální duchovní síly, tak chtě nechtě je třeba si uvědomit, že je v každém. A když ty vlastně říkáš, tebe Bohu, Bože miluju a tobě se směju, no tak ty se směješ tomu Bohu v něm. On má taky voucher, on má taky tu permanentku, co to říkali, poukaz. Jo, akorát jakoby, tak je to třeba prvňáček. Asi bych to zhrnul slovy, že jsem naprosto fascinovaný šíří toho učení, který tady pro nás, jako pro lidské bytosti, je. Tohle už jsem vyprávil, to jste možná někdy slyšeli, jednou v pralese ve změněném stavu vědomí v rámci těch rituálů santodajný, tak jsem vlastně jako, když jsem, já jsem dělal to, že jsem vědomí rozválel jako francouzskou palačinku a posílal jsem to do nejzaších cípů vesmíru, naprosto úžaslej, kolik toho můžu vidět, spatřit, s čím vším mohu komunikovat, kolik mohu jako civilizací vidět, zažít, jak to všechno na mě reaguje, jak se můžu dostávat do velínů kosmických lodí. To byly neuvěřitelné věci. A v jednu chvilku už jsem jako rezignoval a říkal jsem jako veškerenstvo, nebo kde je hranice mýho poznání? Kde to končí? Kdy to je nekonečný. A přičel to je hranice tvého poznání, o to se opravdu jako člověk neboj, že toho by si dosáhnul. Že vlastně jako to stvoření, to je víc, než vymysleli všechny nejlepší mozky z sci-fi literatury, fantazie a utopie. A teď se obloukem vracíme k tomu našemu malému jednomu já, k té naší existenci tady. A říkal jsem si, Bože, tak ty jsi stvořil tolik světů, tolik civilizací, tolik vesmíru. A ty jsi si dal, a stanu za chvilku tě poprosím, a ty jsi si dal, Bože, ty umíš stvořit tolik světů,
A ty jsi si dal práci v rámci toho obrovského díla s tímhle Igorem. Moje vlasy, moje zuby, moje nechty, moje kůže, moje myšlenky. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že jsem právoplatná součást Božího stvoření a že je podstatno ke mně a že je jenom na mě, kolik z toho dokážu brát, kolik dokážu uhojit, zahojit bolestí Igora, bolestí minulosti a být plně v současnosti. Tak tolik krátce, Igor. Děkuju.